Dobrý večer. David, těší mě. Ahoj, Luisa. Pojď paní Luisa. O, děkuji. Za seriálu. Pojďte za náma takhle. V jedné scénce v našej jste mala takovou scénu, že váš syn a kožet v té části, dané části, mal telefonát, nevím, myslím nejmladší, a vy jste se pýtala, že kdo ti to volá? Žbírka. A vy jste na to, já ho mám strašně rád. No, že podej mi ten telefonát, že pamětáte si to? Hej, takže on trošku zjarl, lebo... S tím mám strašně zaujalo. Děkujem, tak to se těším, já jsem oblubená. Držím palce. Tak to si dáme. No, my je držíme vám. Pódium je vaše, ukažte. Porotě, začít to holoket. Zlatý pán. Mám 48 rokov, pocházím z malebné dedinky Štítník a hudbě se věnujem třetí rok. Chodím hrávat, keď ma zavolají v rámci rodiny, na rodinových pártoch a podobných. Před 5 rokmi bol som na koncerte v Košiciach na Mira Žbírku a po koncerte ma napadlo, že a ja tak viem spievať ako pán Žbírka. Žbírka, to je môj idol. Dobrý večer. Asi dobrý večer, prajem. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte u nás, jak se jmenujete? Peter Lalík. Pepe. Moje jméno. To je moje oblíbené jméno. Ano, to má těší. A já mám ráda muže s kytarou, když se jim trošku leskne hlava nahoře. Ano, ano. S tím jsem vyrůstala ano, dneska, vlastně. Ano. Tatínku. Janda. Ano. Vlastně, ano. Janda, správně. Janda. Takže jinak, je to jak... moja oblíbená skupina. Ano. Oblíbený zpěvák. Ano. A budete něco hrát od Olympiku? Od Mira Žbírku budem. Nevadí, nevadí. A oblíbená kapela je teda? Oblíbená skupina Limit. Limit? On ti asi nepovedal úplně pravdu o tom Olympiku. Tak on myslel Česka. Aha, tak zkus se zpýtat, oblíbený český zpěvák. Oblíbený český zpěvák. Richard Krejčo, skupina Krištof. Momentálně. Vy teda budete zpívat a hrát ano. Na kytaru a budete zpívat svoje písničky, anebo... Ne. Od Žbírku. Můžeme začat? A no samozřejmě. Musíte. Pradávných slov vladnou těni tajemstvím, tak mapách jej dávno je. Zem pradávných slov nepoznáš jej žalospev, more nevídá věc ten svět. Pod hladinou spí, počkej, zavři oči, jestli to je Žbírka. Na veky, v nehybnom je to Žbírka v gotickom kostolíku v Štiavníku. A milenci jsou si v té hloubce daleký, s rukou se míňa vlast. Nepově nám však věc, kde mrtvě v něm skrývají. Nepově nám však věc, tam to je. Čo myslá v něm skrývají. Nepově nám však věc, čo myslá v něm skrývají. Vidíš? Ten konec byl úplně super. Ano. Ty výšky právě. Já jsem přemýšlela, když jsem zavřela oči při těch výškách, tak toto tak jsem si představovala úplně jiného člověka. Takého sympatickějšího, ne? Ne, to vůbec, ale jako ty vejšky, jaký zvládáte, to je prostě... Ano. Pan Peter, já mám takový nápad, jo. Ano. Mě by strašně zajímalo, jak by zněla třeba písnička od kapely Krištof, kdyby zpíval Miro Žbírka, to by mě... Dobré, tak zkusíme. Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. A to když sněží, jde to sněží, ale sněhy se tají. Hej, to lepší, sněhy, ty, to lepší. Ze nich ty slíbí a tají víc síly. A se brát, nad mě víc dávat a dát. A i když se vleče a je smutná jen v kleče,
donutí jí přestat se zbytečně ptát. Když se blíží cíli, kolik zbývá síly, kam jdou, že už je doma a neotevřou. Krásné. Máte ešte niečo iné v repertoári, nejakého iného umelca, čo tam máte ešte? Ja som teďko zistila, vy když sa takhle smiete ešte, tak vypadáte ako Forrest Gump normálne. Hej? Takhle, když tak to som zaskočený. Áno. Sice neviem, o čo sa jedná. Takže to je to. No, tak to. Človeče. A viete, čo vám poviem? Práve na vás som sa tešil najviac. Áno, Marta Jandová. On to ešte vie aj s ľuďmi. No perfektne. On to vie s ľuďmi. Perfektne. Peter Lalík bude postupovať, mal by hrať Elán. Nemáte nejaký refrén od Elánu? Kde strážime, jak nie som pod cestný v púšti. Ja ťa uľujú každú hudu bez kúšky. Ja ťa uľujú každú noc môj telefon trápi. Milí diváci, zavřete si oči a poslouchejte, je to úplnej špůlka. Nezložím zkoušky, nevím být sám, nevím být sám, sám. Bez tě lásky nechci, nevím být sám. Děkujem. V podstatě se teď zjistilo, že by v Československu stačil jenom jeden zpěvák. A všetko by zaspíval. To by se opáčilo, byste nestihali kšefty. Byl jsem na ještě mimochod, pardon, že možno, že vás zdržím, prepáčte mi. Ještě byl jsem na Gombitke, na dva roky dozadu, Marike, na rodinovou party. A boli tam tieto skupiny MP Smile, No Name a vôbec Vondráčková a najviac sa mi páčila skupina, nie spievák, pozor, ale skupina. Ktorá? Špica, MP Smile. Je aj tak skupina. Spievák sa mi nelúbi. Poďme mi hodnotiť. A severní vítr by ste uniel? Nemusíte. Vítajte si to. Ja by som to chcel. Víte severní vítr. Áno, no skúsim. Severní kruz, vítr je krutý, vzpomínej, lásko, vlastní. Kruhány tam zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. Ja si myslím, že slovenský showbiznis doteraz bol jednoký bez vás. Peter, u mňa máte obrovské áno. Ďakujem vám. Ďakujem. Slavik dal áno. U mňa je to úplne jasný. Áno. Ďakujem. Áno. Ja som čekal dlho a môj kuň prišiel. Áno. Štyrikrát áno, postupujete. Ďakujem. Ďakujem. Ste láskaví. Ďakujem. Uvidíme sa. Takže... Môžete ísť. Áno. Paredička! Jej! Super! Hele, ale jak ovládá hlas, to je neuvěřitelné. Má hezkou barvu, ale. Ale vůbec, jak zpívá, on nezaspívá ani jednou falešně. Taky máme domov. Ahojte domov, Štiavník, gotický kostolík a všetci občania v okolí. Ano, zdravíme všetky.